nervy na dranc. Co se děje? Snad tě nepřepadla tréma? Vždyť seš profíkterko, v klidu. No ale já vyrážím na hodinu tance. Ale vždyť tancovat umíš, ne? No, jenže můj taneční partner je tak trošku neobvyklej, řekněme. Tak to by mě zajímalo, kdo to je. No, je to jeden velmi šikovný pes. Už jste někdy slyšeli o dog dancingu? Jedná se o čím dál populárnější sportovní disciplínu. Při ní pes pod vedením svého páníčka nebo paničky předvádí sérii cviků do rytmu hudby. Dog dancing vznikl ve Velké Británii, kde se vyvinul ze zkoušek psí poslušnosti. Ahoj Naty. Ahoj. Představíš nám tvýho parťáka? No jasně, jmenuje se Alby, jsou mu 4 roky a je to plemeno australský ovčák. A jak dlouho spolu tančíte? Tančíme spolu je sice jenom krátce, ale mám druhýho pejska, se kterým už cvičím dlouho. A jak se to pejsek učí? Tak pejsek se to učí tím, že pejsek musí mít hrozně dobrou motivaci, musí ho to hlavně bavit a motivace může být například hračka nebo pamosek. A může takhle tancovat jakýkoliv pes? Tady ten sport pejsek může dělat jakýkoliv. A zvládne to každý pes? Já si myslím, že určitě. Je to hlavně na povaze toho psa a podle toho, jak se ten pes rychle učí. Myslíš taky, že mají svoji oblíbenou hudbu? Já si myslím, že určitě, protože když s Albíkem tančíme na pomalejší, tak ho to moc nebaví, ale má radši ty akční hudby víc. No a když mu to tak krásně jde, zatancoval by si i se mnou. Já si myslím, že určitě, když ti dám něco pro něj dobrýho. Tak super. Tak začneme asi takovým skoro nejlehčím trikem, tak to je dát pac. Pac? No pac. Jo. Tak Albi, dáš mi pac? Pac? Albi, no jo, šikovnej. Dobře, tak máme pác a co dál? Já bych zkusila otočku, taková jako i lehká. Otočka. Tak, ještě jednou. Otočka. Tak dobře, tak už ne. No, mohli bychom zkusit zajíčka, ten se teďka teprve tak učí, takže aspoň se to protrénuje. Zajíček. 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 To. No a pak už teda pustíme hudbu a máme dog dancing. Jo, klidně. Tak to je super. A já u toho taky musím tančit, když Alby se tak snaží. Tak podle toho, co si vybere, můžeme mít klidně i kostýmy, ale tak já si neberu kostým, já spíš dělám ty triky s tím psem, no. A vykyně! Sedni! Otočka! Otočka! Vrt! Vrt! Šikula! A pojď slalom! Pojď slalom! Pojď slalom! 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 Daj se šikula! Pojď! Dumeček, sedni, čekaj, a dumeč kruh, kruh, sedni, čekaj, a pojď hop, hop, šikula, sedni, lehni. To bylo super. A co vy, finiáci, taky rádi tančíte?